Po celé republice vybouchnou všude bomby. Kvůli vám bude uzavřená celá Praha do půl hodiny, jste normální. A měl podmínku, že se ho vezme do pusinky a odveze mě do Prahy. Bylo nějakých 10. Já to si jdu dát s frém, prostě dám si čáru. Pokud ho ve sprše, prostě se na něj fakt zabili ho, normálně ho sejmu. Nikdo prostě jsem prostě vdovec. Teď se cítí, prostě bude tak, jak teď mu zadržku. Mluv pravdu, říkám, já to fakt nebyl, že jo. Kdo jste? Ahoj, já jsem Boris, jsem prostitut a natáčím p***o jak na běžícím páse. Zažil jste domácí násilí? Jasně, určitě, když jsem něco udělal, tak jsem dostal takový nářez bičem pořádnej, že vysloveně karabáčem, táta se s tím nes***o, vzal prostě karabáč a seřezal mě jak žito. Opravdu, bez srandy, normálně prostě, jednou jsem řekl svojí nevlastní sestře, že je k***a na autobusový zastávce. Přišel jsem domů, máma vzala pořádný prut, vrbový prut, vysloveně svazek vrbových prutů čerstvých, co nevím, bylo kolem Velikonoc tenkrát a seřadala mě jako žito, opravdu. Popíšete nám svůj nejhorší zážitek z dětství? No, moje nejhorší vzpomínka z dětství asi byla, tenkrát jsem tátu strašně naštval, tak mě dovez prostě, vzal mě do auta, odvez mě normálně někam do lesa, někam k mělníku, vysadil mě a řekl, tady si děj, co chceš. Takže vlastně já jsem vystoupil, vysadil mě a odjel. A ztratil se ve tmě, bylo podzim touhle dobou, asi zhruba nějak. Tak říkám, co teď? Tak jsem vzal stopa, zastavil první pán, řekl, ty jsi utekl z Beskovic, viď? Říkám, co to jsou Beskovice? Beskovice už dneska vím, že je psychiatrická léčebna, kde jsem teda nikdy nebyl, protože to přes tu psychiatrickou péči jsem si prošel, procházím do dneška. Pak zastavil druhý pán, no já jsem taxík, já tě asi kluku nevezmu, nemáš prachy, co? Pak zastavil třetí pán, já jsem policie, co tady děláte? Říkám nic, no tak jsem tady na procházce, chtěl jsem takzvaný bonzovat, že jo. No a pak zastavil čtvrtý pán a měl podmínku, že se ho vezme do pusinky, pohraje se s ním a odveze mě do Prahy. Takže prostě jako mi takový masakr, prostě říkám, no tak si ho vem, no. To mi bylo nějakých 10. Jaký jste měl vztah s otcem? Táta si vždycky všechno prostě zjistil, jakoby. Ten druhý pěstounský táta, ten jo, ten se mi ptal, Boris, jak byl ve škole a máš tam nějakého kamaráda, ale oni si vždycky prostě všechno zjistili. Oni už vždycky prostě mě postavili před hotovou věc a třeba, hele, ty jsi byl tam a tam, co jsi tam dělal, proč tam byl, tam se nechodí. Tam prostě jako by ty informace byly strašně rychlý. Tam to prostě jako by oni vždycky prostě postavili před hotovou věc, takže jako by svěření tam prostě nebylo moc prostoru se pro to svěřit. Jo, spíš tím pěstovským bráchou s tím druhým, protože on byl středoškolá, tak vždycky vzal prostě mladšího bráchu mezi svých kamarády Huliče, prostě tenkrát letěl takový skate punk, že jo. Prostě jo, takže vždycky mě vzal prostě a ten kamarád, chceš pohulit, chceš normálně, je to můj brácha, tak jsem si popovídal travku prostě jo, prostě a než to řekneš mámě nebo mě zabije brácha, tenkrát poté ještě kouřil prostě startker, tenkrát dělal za 50 korun nebo 40 korun. Prostě jako říká, proč ne, jako říkám, ale je zajímavý, že já jsem opravdu teda cigarety opravdu, jsem začal kouřit až o 15 let. Jak jste se dostal k p***? Tak jako kámoš, prostě to jsme spolu byli v tom děcáku, jako já jsem to ještě předtím, já se omlouvám, jsem zapomněl, byl ještě v diagnostickém ústavu, jo, prostě každý dítě, když jde do takového prostředí, musí jít do diagnostiáku. Jo, to je prostě ústav, kde vás zkoumají, kde s váma jdou papíry, co jste udělali, odkud jste, co jste způsobili, rodokument, všechno rodný. A tam vlastně rozhodnou, kam jdete. No a vlastně jakoby, tam vlastně jsem potkal úplnou náhodou. Já jsem nějaký těch 14, 15 toho kámoša potkal prostě na ulici, když jsem právě zrovna jakoby, šel z té základky, nebo jsem volil někam do Prahy s nějakým kamarádem, rozloučili jsme se s nějakým věřícím kamarádem, mě potkal, hej, čau Bory, znáš mě, čau Lukáš, jo, jasně, ale prosím tě, já potřebuji pomoc, já nemám na brko, nemáš prachy. Tak jsem prostě vytáhnul poslední cyklán a vem si je prostě nech mi na autobus. A on, hele, za to, že jsi mi pomohl, nechceš biznis? No a už to jo, už mi začal prostě mluvit a už mě dovedl zatím prostě člověkem, zatím prostě asi pornomanažerem, jo. Zrovna tak náhodou seděl jsem před profilovým zrcadlem, říkal, hele, super, vyhoň si ho na kameru. Kam proč ne? Tak jsem sumoval prostě tyčko, prostě jsem se obj***nil, vystříkal se, berme tě prostě. No a už to prostě začalo. Druhá zkouška prostě pornomodelem, třetí zůstka s dvouma pornomodelama prostě, že jo. A už to prostě, jo, už jsem prostě točil a vydělával docela dobrý peníze, já jsem měl třeba 12, 13 tisíc dvakrát denně, že jo. Takže bych já řekl, takhle, Boris se prostě bylo chtít 15, zakoč, prostě se nespůsobí žádnou trestnou činnost, děj, jestli to chceš, mezi dětskama to nešiš prostě, mezi pubertiákama se tady prostě
jak chcete, mi to jedno prostě, že jo, protože jsem prostě v tom dětsáku, tak jsme to mezi sebou prostě, že jo, jakoby ty starší, že jo, a prostě bylo i to jedno, to bylo strašně fajn, no. A já jsem utekl z dětsáku na 3 dny, jo, prostě, a ta ředitelka byla moc fajn, ani do dneška jsem s ní v kontaktu, volal jsem mu na týden, jak se máš, to bylo. No a pak to už po té 18, to už se rozjeli bomby, to už prostě bylo no, prostituce, prostě, že jo, jo, prostě nějaký, prostě jakoby, pak nějaký fotky, dokonce i profi modeling, že jo, což já taky občas do dneška dělám jednou za rok, mám prostě takové kontakty a prostě, jakoby takový pestrý život. Jaký druh jste točil? Gay, hetero, prostě jakoby bisexuální prostě, že jo, prostě točil jsem prostě jakoby gangbang, prostě SMK, prostě jakoby sedomasistický dominantní že jo, prostě. Všechno možný, prostě všeobecný když si prostě nespomenete na nějaký prasárny vysloveně jako třeba fakt jako dětský p***ko nebo prostě nějaký prostě jako prostě nechutný pedouše prostě, tak jsem začal fakt všechno snad. Tak normálně prostě týpek chce prostě normálně prostě p***ješ ho ve sprše, prostě p***ješ se na něj prostě, že jo, tak jako tam, jakoby tam, jakoby takový to jako, že třeba mazání p***o sobě, to ne, to jsem nedělal. Jako jsou extrémy třeba, co se točí normálně třeba fakt jako fakt velký SMko, že to normálně fér do tebe řeže. Normálně se řeže fakt jako jsou fakt extrémy, že jsem prostě znal borce, kluky prostě říkám toho nechoď, neposlechy mě, že fakt je normálně mučí, že fakt jako prostě mučí, jako že fakt potom jdou a musí jít do nemocnice. Já jsem těm manažerům, jsou tři týpci prostě v republice, já jsem řekl, že do toho nejdu, mám rád své zdraví, že opravdu podmínku odtamtud potom odjíždí záchranku do nemocnice. Za to má třeba jenom 2-3 miliony dostane, no, ale do toho jsem já nešel nikdy. Ale fakt, že ho prostě seřeže, pořeže, prostě vlasy mu ostříhá, prostě má na sobě šlinci, šrámy, prostě, jo, fakt takový prostě, jo, a to se pak jako točí do dneška, to je prostě takový postřeký, do kterého jsem nešel, prostě nechci jít a prostě jako by na co, prostě na to šlincovat tělo. Znal jsem kamaráda, ten před rokem umřel, předávkoval se, no. Byl v nemocnici 2 měsíce prostě a jako měl, že jo, na sobě prostě stahy vidět, že jo, a měl to dobře zahojený, udělal to jednou a pak už víckrát ne, no. Jo, dostal 3 míče a se z toho vyžil prostě, no. Kolik jste si tím vydělával? Hele, za scénu se dneska dává 12-13 tisíc. Jo, jak někdo tvrdí takový ty jako se točí 3 hodiny, to jsou složitý záběry, ne. Natočit dneska trvá maximálně hoďku, prostě tam se nějaký záběry třeba vychytává, jako nevychytává, jak kdy, většinou se to prostě jde na tvrdou hoďku a dostaneš 12-13 tisíc a jdeš prostě. Je to hoďka 12-13 tisíc, dřív se platilo třeba 15-16, 17-18, 20-22, to byl strop. A jak někdo tvrdí, já jsem herec, já mám 100 tisíc za scénu, ne. Není to tak. Nikdy to tak nebylo a nikdy to tak nebude. To je kec. Prostě umej si nohy a jde se točit. Měl jste i vážné vztahy? Byl jsem s klukem, vzal jsem si ho, takže prostě jakoby to bylo takový prostě jako, že on mi to záviděl, on to chtěl, jeho tam nechtěli, on to neuměl, bylo peklo prostě, žili jsme spolu 8 let prostě, že jo. Takže jsem získal druhou rodinu prostě, že jo, prostě jo, prostě jezdili jsme na Vánoce, teď já jsem mu zdrnul, pak jsme se pohádali. Takže já prostě z Plzy najednou se objevil v Praze, teď jsem se objevil v tom spolubydlení, kde se spolu bydleli, co tady děláš, tak se tam pohádali, porvali. Pak jsem právě zrovna šel na ten azylák, že nám to nešlo spolu, že jo. Teď on tam za mnou furt jezdil, pak zase na noclárnu, pak zase zpátky domů do bytu. A to se mi opakovalo od nějakého roku 2012 do roku 2014, tak jsem a dost. A proč jsem se rozešli? Pak ho zabili. Fakt zabili ho, nemá ho sejmu. Nikdo ho prostě sejmu. Zánik partnerství, že jo, prostě. No. Jako na rovnu bez prdla, zánik partnerství, mám na to papír, už není prostě. Můj manžel už není, jsem prostě vdovec. Protože jsem de facto, nemám statu vdovec, protože jsem nesvéprávný dneska, že jo, ale prostě jako vyléčím se psychicky, ale jako by zánik partnerství, fakt, že jo. Fakt na to mám lajstro prostě. Co se stalo vašemu partnerovi? No prostě se v době, kdy jsme spolu asi byli, tak prostě když mu toho nechtěli toho porna, já o tom fakt nevěděl. Tak si asi prostě půjčoval peníze od divných lidí, tak ho prostě někam zavezli. A pak prostě akorát jsem musel jít na místo činu, že jo, prostě jakoby určit, že jo, kde teda jakoby mě zkoušeli usvědčit, že jsem to nebyl já, tak jim tam ty prostě bengoši odvezli, říkal, já tady nikdy nebyl prostě, že jo. Jo, pak teda samozřejmě zjistili, samozřejmě, že ne, že jo. Jo, vyšetřili to do půl roku, toho měli, že jo, kdo to byl samozřejmě, jo. To jsem byl strašně rád. Já jsem tomu bengošovi potom byl prostě poděkovat, prostě, že jo. No a za 3 týdny jsme spolu skončili v posteli, no. Takže prostě do dneška, jako by prostě, když něco budeš chtít, tak se to odpáš.
Samozřejmě nesmím dělat lvány. Byl jsem mu poděkovat za to, že prostě to na mě nehodili, prostě protože říkám, ty to na mě chtěli hodit, že jsem ho udělal já. Prostě dosvědčili prostě fingovaný informace, kde jsem byl, co jsem byl, já tam nebyl, že? Takže prostě oni museli mě vyslechnout, oni museli kouknout na kamery, trvalo to půl roku, že jo, prostě, při tom zákonu to 3 měsíce, protože to bylo složitý, že jo, prostě, takže potom prostě mě zkoušeli jakoby postrčit různý věci, jo, říkám, to bylo moje, to jsme měli spolu, prostě víc těch kriminálka, ale se s ním prostě nekecej, prostě zabavil mi telefon, že jo, prostě, vzali mi SIM kartu, vyjeli všechny hovory, že jo, prostě, říkáme, ty myslíš, že tě nenatustnem Photoshop, prostě počítač, jaký má profil na Facebooku, ta fakt se s tobou nestali normálně, že? Říká ještě slovo, že jsi přes držku, prostě bude tak, jak tomu za držku, mluv pravdu, říkám, já to fakt nebyl, že? Takže prostě jako potom v pohodě, tak jsem teda omluvil, říká, hele, sorry, prostě takový věcáků je dost, prostě točí p***a, bordel, my si bude si omlouváme, prostě to muselo být, zabilo ten a ten, prostě dostal za to nějaký třeba bombil cizinec, nějaký Ukrajinec, takže ho vyhostil, nevím, nevím, neřekli mi jméno, já prostě, my si je omlouvám, tyhle výslechy prostě existují, tak nedělej nebo tak skončíš prostě, tak těm zmaškám se takhle chováme, protože prostě se nepřiznají, fakt se mi omlouvali. No a pak prostě jako, protože mám profil na různých seznamkách a tohle, tak jsme se prostě k sobě spolu s tím jiným vyšetřovatelem dostali a do dneška spolu spíme občas. Teď říká Boris, když prostě něco bude, budeš v právu, nebudeš prostě s robotka, bude to něco vážného, napiš mi diskrétně, já to se na to zkusím podívat, že jo. Užíváte návykové látky? Určitě do dneška fetu, no. Dám si prostě dám si čáru, rád se sedu, prostě rád se sedu, rád se sam s frérem, prostě dám si čáru, jedu do města, prostě do dneška teda mám takový p***ný, že jednám s úřadama nějakýma, že jo, prostě řeším nějaký teďka věci, nechci mu to rozebírat do podrobna. Ale říkám prostě, jakoby určitě dát jsem si čáru, teda chlast moc ne, jako prostě, chlast moc ne, ale prostě říkám čáru, dát si, jo, prostě jeden dnes spát a jít spát. Nic víc asi. Jak jste se dostal do Superstar? Zúčil jsem se Superstar a všechno začalo tak, jakože prostě Superstar 2013, nová éra začíná. Tak říkám dobrý, tak jsem se tam prostě přihlásil, tak jsem prostě na tu Vysočanskou před ten Corinthia Hotel, bylo tam strašně moc lidí, prostě chcelo, déšť, prostě mráz, bylo to v listopadu nikdy. Tak říkám, to je nuda, tak jsem prostě tam začal zpívat, prostě tancovat, prostě jen tak zase MP3-ku. A ne, tam prostě se bylo asi dva kameramani, nějaký prostě stát taky tomu v tričku, a taková prostě jako byla zima a říkal, dobrý, spíl mi to do těch kamer, hezký. Tak prostě najednou prostě to ještě jako by předtím tam byli ty moderátoři, tam prostě ta Zorka tam točila nějaký štěk prostě, že jo, jako prostě úplně načančaný prostě. Úplně prostě ty lidi najednou s všichni stranou prostě, že jo, jak celebritu, kamera najednou světla prostě nahoru a přímo před tu komisi prostě, že jo, a tak jsem prostě zaspíval a on, dobrý, bereme tě. No a teď jako prostě druhý casting, že jo, to je oficiální, to je to vysílání, že jo. Tak jsem tam prostě přišel a mi řekl, v 9 ráno tam buď, prostě nezmeškej to, to je tam, přijdu tam nikdo. No jako to je teďka všechno dělá, sem nemůžete, jako tam přijdu prostě, že jak jste sem vůbec dostal přes ochranku, tam prostě teď tam dělali ty kamery, štelovali tam tu porota, tam ten čela, že jo. Jste vůbec vybraný? Říkám, jo, tady prostě něco mám. Běžte tam dolů, dejte tam kafe, tak tam prostě, tak jsem prostě. Prostě jak všechno začalo, že jo, prostě, že jo, tak zase to samý, že jo. Teď tam prostě vidím, že jo, nějaký ten seznam, že jo, tam u nějaký tečky prostě, že jo, to jsem ještě moc jakoby neviděl, o co jde. Ten jako prostě šel, zaspíval jsem a se říkal, z toho vyzná pěchota, že jo, vyzná pěchota prostě, že jo. Ty prostě, ty Superstar se prostě ukázalo jenom prostě, jak tam zpívám, dobrý prostě ahoj, že jo, prostě. Tak jsem se prostě no a prostě jakoby, tak jakoby nějak jsem prostě srotil své síly známý přes postel a všechno a začínal jsem prostě natáčet svoje skladby. Takže prostě jako natočil jsem svoji první skladbu, potom druhou, třetí s videoklipem, že jo, pak jsem to prostě hodil té televizi na hlavu. A najednou prostě najednou zpěvák roku, skladba roku, generál hvězdní pěchoty ze všech pěšáků jsem vyhrál celou soutěž. Jo, prostě spočítali se všechny hvězdní pěchoty, jakoby za celý jakoby éru všech Superstar, to jsem vyhrál, jo, prostě dostal jsem nějakou odměnu. To jsem teda dal na nadaci Dobrý anděl, prostě, jakoby prostě, že prostě nechci to, tak jsem prostě dal do té televize, něco jsem tam počkal, mluvit to těm nemocným dětem. Já nevím, nějakých 10 tisíc asi, nevím. Abych 20 tisíc, nevím. Fakt nevím, oni mi, kamarád mi to bonzul, že to bylo v televizi, já jsem to moc nevěděl, ten záznam pustil. Proč po vás pátrala policie? No, nahlásil jsem bombu. Prostě jsem šel z jedné neziskovky, nedostal jsem tam nažrat, tak jsem prostě zvedl telefon na proseku, zavolal jsem na 158, říkám, poslouchejte mě, po celé republice vybouchnou všude bomby, po celém území hlavního města Prahy jsou všude bomby naskladanou. Tak prostě jdu na tom proseku, že jo, tak jsem procházím, sfetovaný nějaký tohleto,
No, policejní auto, to je taková krásná policajtka, ty to tak stekl, takový baret prostě. Ty to takhle jenom objeli, teď vidím, jak mají tu fotku na mý palubce. Říkám, jo, to jsem já, vy jste ten hlašovatel ty bomby, že jo? Říkám, jo, tak můžete, jo, jasný. Ty tam nasednu, oni, on neklade žádný odpor, já jsem na to vysedl, já jsem tak těšil, ten bengoš takovýhle. Já jsem tak těšil, říkám, proč by kladl odpor, jako. Teď dělá tu služebnu prostě, že jo, prostě, tak mě tam předvedli, to samý, že jo, prostě. Kovová židle, stůl, tak jako vyslechli, to je ta kriminálka, vyšetřovačka, to tam přijde ten dopravák, prostě nějaký inspektor, jako velká hlava, že jo. Samozřejmě nepochybně můj známý předpostal, že jo, takhle prostě byl vždycky, jak držel jsem hubu. Člověče, co jste to udělal? Kvůli vám bude uzavřená celá Praha do půl hodiny, jste normální? Tak udělal, prostě mrknul na mě a držím hubu, že jo. No a pak mi tam prostě dali polívku, měli mi prostě polívku, nebo nemáte hladbor, když viděli tady, že jsem normální, když prostě viděli, jako, že prostě spolupracuju. Přiznal jsem se, prostě telefon. Já se vůbec dívím, že oni mi ani prostě nic mi nezabavili, prostě jo. Já jsem měl u sebe prostě mobil, jsem měl u sebe malý měsí, měl jsem u sebe prostě dělal nějaký oblečení nebo něco, kraviny prostě říkám. No. Pak mi teda dali polívku, pak mě teda převezli na Karla, na psychiatrii a tam ta doktorka řekla, my vás tady nechceme. Takže mě pustili, no a do 14 dnů mi teda přišlo psaní, že jako teda jakoby, no, jakoby soudní stání, že jo, ohledně té trestní činnosti, navrhnutí soudní ústavní léčby, že teda jakoby se uznalo, že jsem teda byl psychicky nepříčetný, že teda jakoby trestní stíhání zastavený, že teda vazební stíhání se ruší, protože jsem jim do vazby původně hnedka, že jo. Věříte v Boha? Hele, já jsem vyrůstával ve věřící rodině, ale věřím v dobro a zlo. V dobro a zlo, prostě když budu dělat k***a, nevrátí se ti to, když budeš dobrý, budeš dobrý. Vždycky se ti to vrátí, vždycky, dřív nebo později. Prostě kdybych něco udělal špatně, záměrně, tak se mi to vrátí. V Boha věřím, já můžu jít mezi křesťany, já můžu jít do kostela, můžu jít novou službu, mám známý kněze, znám známý mraky z církve. Nevadí mi to, nevadí mi zrovna jako buddhismus, nevadí zrovna jako katolická církev, nevadí mi evangelická církev, nevadí mi judaismus, nevadí mi prostě židovská komunita, jo prostě, ale jestli bych, abych byl vysloveně věřící a prostě jako by čet nějakou Bibli, čet nějaký slova, ne, to ne asi. A věříte v posmrtný život? Po smrti? Hele, já jsem se setkal s jednou věcí, když jsem tenkrát byl na psychárně, tak mi píchl nějaký fakt driák. A podle zprávy, to jsem mi dostal do ruky před nějakýma 4 rokama, tak jsem pod ním spal třeba 58 hodin. Fakt mi přikurtovali. 58 hodin. A někdo tvrdil z těch doktorů, nevím, co je na tom pravdy, že to k nějakému přeskoumání p***anému, nevím, hodili to nějakému fízlovi na hlavu, nevím, co z toho vzniklo. Že jsem byl v klinické smrti. A já jsem neviděl nic, jako když spím. Já když spím, prostě spím nic. Možná sny, ale to bylo bez ničeho, prostě absolutně. A oni tvrdili, že jsem byl v klidu, prostě, že mě předávkovali, že mě zabili do klinické smrti. A asi jim to prokázali tak, protože prostě jakoby mi píchli něco i do mě. Fakt, a asi jakoby prostě z té srážlivosti krve. Proto je to sporný, protože oni vzali nějak srážlivosti krve, která teda prokázala, že ty látky, ty molekuly se rozpadaly postupně, že jo. Takže prostě takhle, nevím, nikomu to prostě hodili na hlavu jako pokus o vraždu, nevím komu, nevím. Kdo dneska to řeší. A fakt jsem neviděl nic, takže já si prostě myslím, že po smrti je nic. Chtěl byste ve svém životě něco změnit? Já to beru tak, co bylo, to bylo. Co bude před námi, nevíme. A do minulosti se člověk může ohlídnout, ale nesmí se v ní štrachat. Může si vzpomenout, zaspomínat, zasmát se, nebo si zastesknout, ale nesmí se v ní hrabat. Spousta věcí mi mrzí, ale jako nevrátil bych je, nevrátíš čas. Mrzí mě třeba to, že ty pěstounské rodiny prostě jako by se se mnou nebavěj. Nemluví se mnou, protože v těch médiích na mě čumí dnes a denně. A mě to prostě, oni se mnou nemluví prostě. Protože mi mají prostě za hnusnou špinavou šlapku, no. Bojí se asi, že něco chytnou, nevím. Přitom třeba jakoby asi, si myslím, že jsem pár z nich nedávno potkal a prostě oni vidí asi snad, že jsem čistý a slušný, ne? Nebo aspoň oblečený, že jo? Nebo umytej, vykoupaný, že jo? Nevím, jestli čistý duševně pro ně asi, jak to vnímají křesťané prostě, že jo? Asi mě vidí duševně špinavýho prostě, jo? Já jako by mi strašně lidí pomohlo třeba od toho roku 2013 až 2018 až teď. A spousta mi jich ublížilo, strašně, víš, že mi jakoby prostě pozadí, jako asi teda. Co mám teďka zprávy, to tady právě řeším různý věci. To jsou prostě lidi, oni se nějak domluví, způsobí nějakou trestnou činnost, okradli o nějaký finance, víš, jako by si ty pozůstalosti, tohle to, jo, a tam se teda jedná o neskutečný balík, asi teda
jako jo, prostě, já o tom nemůžu mluvit, já o tom sám nic nevím zatím. No ale prostě jakoby asi jo, teda, no ale prostě já bych jim to odpustil, já bych to nepodepsal, tu obžalobu prostě, protože mě nic neudělali, jakoby. Jakoby co já, jo, já se řídím tím, že z očí do očí, jestli něco udělá někdo bokem, dobře, zeptám se, ale já prostě čemu nevidím, tomu nevěřím, rozumíš mi? Takže kdyby prostě třeba jako teď se z toho něco vystříhl, nějaký halo, že se tady zpovídám, tak říkám, no a co, tak jsem tam byl, asi vysílají, co chtějí. A jestli někdo někdo natočí nějakou p***u s nějakým p***dem a bude říkat, že jsem to já, bude to někdo, já to půjde a říká, a co jako já s tím? Hodím to na hlavu, dějte s tím, co chcete, rozumíš mi? Já prostě dokud to nevidím, tak tomu nevěřím. A nebo to musím třeba třikrát vidět, abych prostě zjistil, kde je počin pravdy. Já nenechám prostě na pomluvu, že mi někdo řekne, Boris, s tím se nebav. Řeknu, a tak co, tak já za ním pojedu a zjistím si to. Chcete něco vzkázat společnosti? Jak to říkám, žiješ jednou, tak naplno žij, škoda není peněz, ale za to, že to je v mý písnici.